tu přijde první host našeho večera a to bude zdravotní sestřička, která píchá ty injekce a není to přítelkyně tady našeho bubeníka. Přátelé, ta písnička byla služena o Marušce. A tu ji máme! Ahoj, ahoj! Přátelé, ahoj! Já bych vám zaspívala se skupinou Tchoři písničku, protože my s Vlaďkou chodíme teďka na chirurgii, na Bčku, na praxi. Teď nám tam dovezli jakýsi blbce, je to 14 dní, který měl jakýsi pracovní úraz. Naštěstí už tam není blbec, furt nás ašahával, tady mi šahal, a tady mi šahal, a ještě mi šahal aj tady, no čuně jedno. Fuj! Tak pro vás, promiňte, přeskakuje mi hlas. Pro vás všechny, jasně, že budu hoblovat. A ještě jsem chtěla říct, že Vlaďka vůbec nepíchá. Teda mě píchala. A umí píchat, Vlaďka umí výborně píchat. Protože jak mě píchla, tak si ani nedělala napřed jako dírku a normálně mě píchla hned na poprvní. Oni to teďka zkvalitnili, normálně lidem berou tak málo, ale Vlaďka říkala, odeberem možná od tebe tu špatnou krev a to by litr a furt ještě teď je špatná, druhý litr, zase špatná. No přátelé, ani vám nebudu říkat, kolik litrů mi zebrala, já myslím, že 7 nebo 8. Já jsem si připadal úplně vycuclé, ještě, že mám rezervy. Přátelé, už se nebudu vykecávat, protože jsem z té transfuze vycuclé. Žákyňka Mášenko! Masha!
díky moc. Díky moc. Nalejte nám to pivo do těch... Do nás nalejte pivo.